Spolužačce. Nosit pětky denně domů nemusí být zlozvykem, zvláště přihlédnem-li k tomu, že je nosíš pod trikem. Tohle je významný den v životě každého občana. Noste svůj občanský průkaz svědomitě, ne v zadní kapse kalhot. Chraňte jej jako oko v hlavě, protože jeho znehodnocení se, co? Se trestá. Smrtí. Je tohle možný? Co? Jste nepřátelé socialistického zřízení! Dobré ráno, Blue! Pero! Řekni mi, jak se má! Kdo pak to psal? Já nevím, kdo to psal. Dobré ráno, Blue! Jmenuji se Daniel Pačes a jsem váš nový spolužák. Tanku! Kristo! Ježiši Kriste! Až se lépe poznáme, budou mi moci někteří z vás říkat Daňku. Polip nám prdel, Daňku. Bez dobrýho posudku ze školy se nikam nedostanete. Ty vole! Dělej! Co tam děláte, vy nebuzny? Proč provokujete? Peťo, táta to myslí dobře. Já si teď ostře spustím hár. To je rozumný. Výjezdní doložka, kluci. To je povolení, že v letě konečně můžeme jít společně k moři. A to už přesahuje veškeré meze. Vypadněte švejny a vyčkej příchodu příslušníka! Občanské průkazy. Tak dozvědět se to nebo ne?